Je neděle, 18 hodin a to znamená jediný. Jendo? Čau, já jsem Jenda a pro všechny nově příchozí jsem první český YouTube historik. Jdeme na to. Bam! Nebo spíš čau lidi. Dneska tady máme už druhý díl IVPčka, ten první byl věnovaný mentovi, takže pokud jste ho ještě neviděli, rozhodně to napravte tady nahoře na kartě. Zároveň, když už o tom prvním díle mluvím, bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za podporu a za veškerou přízeň, který se mi od vás dostalo. Cítím totiž, že tahle série bude ještě obrovská. Za dnešní epizodu vděčím jen a pouze vám, protože vy jste byli ti, kdo rozhodli, o kom dnešní epizoda vůbec bude na základě komentářů, co jste psali. Takže samozřejmě stejný pravidlo platí i pro ten příští díl. Komentář s nejvíce lajkama rozhodne o tom, o kom bude příští díl IVPčka. No a teďka samozřejmě pojďme si Goga trošku víc přiblížit. Počkej, fakt? Mám vůbec tohle týpka představovat? OK. Gogo je bez pochyby jeden z největších, ne-li úplně největší youtuber na československé YouTube scéně. Za 11 let jeho působení nazbíral necelých 1 800 000 odběratelů a natočil přes 1200 videí. Nedávno se účastnil reality show Survivor a v současnosti není na YouTube aktivní a věnuje se svým dalším projektům a především Instagramu, kde brzy překoná hranici 1 milionu followerů. Vidíš, a stihl jsem to i s předstihem. Pojďme radši na samotný video. To, na co tady teďka koukám, je Gogův kanál, který je seřezaný od nejstarších videí po to nejnovější. Což znamená, že já se tady můžu teďka exkluzivně podívat na jeho úplně první veřejný upload. Samozřejmě upozorňuju to pro tenhle díl a upozorňuju to i pro všechny budoucí díly. Videa, o který označím jako první videa na kanále, jsou samozřejmě jenom první videa, které vidíme my, jo. Já jsem na svém kanále měl před tímhle videem ještě spoustu předchozích videí, ale bohužel jsem se za ně tak styděl, že je moje asi 12letý já smazalo. Takže pokud se ti video líbilo, hodí se mi like, pokud nemáš, tak odběr, pokud máš na to nějaký názor, tak komentář, já ti za to moc děkuju a čau! Pecka. Gogův úplně první upload, samozřejmě Minecraft, to mě vůbec nesklamalo. Minecraft Party Boy, klip, pojďme si to pustit, přátelé. 460 tisíc zhlédnutí za tohle. Počkej, tohle video je jenom o tom, to má jako 2 minuty čistě tohle. Co se týče druhého uploadu, tady už byl Gogo mnohem pokrokovější, tady už se jedná o klasický let's play How to play Minecraft Slovak Part 1 Stavba ukrytu. Nebo... Ahojte, já jsem Gogo. Ahojte, já jsem Gogo. Budem robit gameplay pro Slovensko a Česko. Frajer, ale jak byl už týpek tehdy takový světový, víš, jemu nestačil ten slovenský rybníček. On prostě potřeboval expandovat a řekl si, v České republice mám vela bratou. Na pěknom městě jsem se spal novinak. No kámo, nevím, tohle je třeba nejhnusnější bajom, že jo? Co mě ale hrozně překvapuje, je, že už tady normálně frčí s tekčerpekem. On prostě Gogo úplně skipnul toho fázi klasického Minecraftu a rovnou se tady začal dobarvovat, jo? S tím, že tohle video bylo nahraný na Silvestra roku 2011. Oni prostě všichni kalili a ten Gogo si sedl do toho svého pokojičku a řekl: Ahojte, já jsem Gogo. Oh wow, tady už máme takový ten klasický Gogo font. Teď ale reálně hands down za to, že už před tolika lety zvládl udělat za prvý takový thumbnail a že si vytvořil nebo našel ikonický font, který si myslím, že by dneska poznal úplně každý, že patří Gogovi a jeho tvorbě. Dneska vám to nandám, bitches. Dneska to nandám, bitch. In the head. Gogo tady byl fakt jako třeba o 3 kroky napřed, protože proč se srát se sound efektama, když máme držky? Ano, ano, tady to je počátek vlogu na československý YouTube scéně, jedno z nejikoničtějších videí celý československý YouTube historie, přátelé, Gogo's vlog number 1. A dneska se chcem s vámi porozprávat o pár věcích, čiže vítám vás při historicky prvom vlogu, takže... Tohle bylo úplně ikonický a bude to ikonický i v jednom dalším videu, který vám ukážu, prostě dřív se videa točily takhle. A lidi tenhle editing style naprosto milovali. YouTube mám možnosť získať partnership, viete čo to je? To je to, že získam partnerstvo a budem dostávať podľa toho, za koľko mám kliknutí na video, aj nejaké peniaze. Ale budem musieť robiť po anglicky 70% videí, čo pre mňa není až taký problém. Co to je za podmínku, že musíš tvořit 70% obsahu v angličtině, abys mohl mít partnerák? To je hodně ancient shit. Wow, on to actually fakt občas proložil nějakým videem v angličtině, to si děláš srandu, to vůbec nevím. Hi and welcome to another English survival with Gogo. And I have to go go. My... No, what's that? Oh, I saw him. What? There was a goblin. But I oh! No, no, no! A mně se to strašně líbí, prostě. Nevěděl jsem samozřejmě celý video, ale většina z toho, co na Gogo říká, je: No, no, oh, oh, yeah, creeper,
No, no, aaaah! Týpek prostě točil videa v angličtině a vystačil se jenom s citoslovcema. Našel jsem nějaký speciál za 500 odběratelů a tohle video jsem si jistý, že jsem nikdy neviděl. Chatroulette.com, já ani nevím, jestli tuhle stránku můžu přečíst. Počkej, na jaký stránce že dělal tohle video? Co to je za stránku, kámo? Tohle je moje webka, kdyby vás to zajímalo. No a když to startnu? Aha, já tam musím mít viditelnou držku, počkej. Počkej, už mě to pustí na tu stránku. Aha, já s ním až teďka můžu mluvit, chci s ním mluvit. Kámo, co to je za stránku, co tam Gogo dělal? Já mám pocit, že ten týpek, co tam sedí takhle, tam přišel dělat trošičku jiný biznis, no kámo. Speciál za 5000 odběratelů. Happy Wheels, to jsem absolutně miloval. Ježišmarja. O můj bože, já jsem to taky točil. Když ono není jako dobrý se třeba smát těm lidem, ale jak se na to napíchnou. Godly! Ano. A zásek. Ty Happy Wheels jsem sledoval jsem Amnézie. Přísám, že tohle byla nejděsivější hra na českém YouTube. Na českém YouTube. Tadle hra prostě na českém YouTube frčela, ještě když si vývojáři Outlastu cucali takhle palečky. Minecraft a Gangnam Style CraftCon 2012? Ne. Ne, krafe, ne. Ne, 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 ne. Já vám to nemůžu stejně pustit ten zvuk z toho. V bílém tričku samozřejmě a ty, že jo? Mine now no. Baby, baby, I don't know, can't chat, no. Ano, Gogo's Vlog number final, makeup tutorial, je video, který tady mám vyloženě i takhle extra uložený, protože jsem si na něj vzpomněl, že ho chci ukázat, protože tohle video má v sobě něco neskutečného. Čaute, to je Gogo, vítejte při dalším. Lenže jsem si myslel, že už bude hotová garáž, aby jsme mohli začat novou. Vy víte, co teď přijde. Vy víte, co teď přijde, protože to máte i na thumbnailu. Pamatujete se na našeho starého dobrého kamaráda Šišku? To je Šiška. To je Šiška. To je ta jistá Šiška, kterou jsme použili v poslednom vlogu. Tady čas. Tady on starý křichce se snažil udělat fakt celý dětství a nikdy se mi to nepovedlo. Mám to! Šiška, kámo. Ta nejhorší část toho videa přijde až teďka, když se Gogo rozhodl, že udělá make-up tutoriál. Dobereme maliarský valček, dáme ho do Nutelly. Poriadne to musíte zaboriť. Nedělej to, kámo. Ano. Takže valček jsme vybrali von a pomaličky opatrně nanesiete na tvár. A na druhou stranu. Já úplně vidím tu jeho mamku, jak tam teďka vběhne. Danko! A on tam s tím rypákem od Nutelly. Ten z výšky. A uška natrýme opatrně, tak. Obama Gundam Style! Já nevím, jestli si tomu v roce 2023 ještě můžu vůbec zasmát. 144 tisíc lajků! Co se týče nějakých sérií, které Gogo točil, tak mezi ty nejzajímavější rozhodně patří ty vlogy. Garage Shows, to už právě přišlo samozřejmě po pokojíčku, to už byly videa z garáže. Challenge, já nikdy nezapomenu na to jedno konkrétní video, bylo to s černýma banánama. Ne, to nebyly černý banány, to byly červený banány. Na tohle video prostě nezapomenu, mně se z toho chce grcat, jenom to vidím dneska. Ono to reálně vypadá jak utopenec, jako já bych to třeba aj zkusil. Animace. Pane bože, tyhle animace byly úplnej pík. Tady byli tak strašně skvělí tvůrci. Tady byly Mad Men Pictures, jestli si někdo pamatujete tenhle kanál. To byly tak strašně dokonalý animace. Bylo prostě fakt jedno období, kdy se objevovaly na kanálech běžných youtuberů, kteří jste měli v subboxu animace. Bylo to samozřejmě extrémně vzácný, ale dělo se to. Kam se na českém YouTube poděly animace? Teď je prodat spojí na GTA 4. Já to, a je tu so mnou. Já to bylo strašně vlasy. Jolak na vlasy. Sorry, já se trošku stydím a jsem trošku víc nahlas. Tady to, vidíš to? Já tam mám like pod tímhle videem. Mami, jsi tam? Mami? Mami, nevybuchuj! A toto bude pokračovat 20 minut. Taký tvrdák jen fajčí na pohrebe. Všetko fiči, je to fiči. Všetko fiči, je to fiči, já jsem to věděl! Pak jenom takovej side note, co tu mám. Gogo má ještě vedlejší kanál Gogo Extra, kde už teda 4 roky nevyšlo žádný video a koukám, že to byly spíš takový jako random vlogy, nebo nevím třeba co je vůbec tohle.
Jo, takže tohle je Goku extra. A potom tady mám ještě jedno video stranu, který jsem chtěl strašně si připomenout. Přátelé, jestli jste někdo nezažili tyhle YouTubeový časy, tak je mi vás upřímně líto. Já a Goku a Goku vás vítáme. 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 Máš Goga, máš Smusu, spojíš to, vznikne Double Vlog Power a ještě v pozadí s tím green screenem občas běhával Duklok. Jak se ke mně dostal Goku? Vlakom! Já jsem si ty videa pouštěl po letech, docela nedávno. A jako zjistil jsem, že ty videa jsou vlastně docela cringe a takový divný. Ale je to dětství. A já vám říkám, když jsem na ty videa koukal, když vycházeli, tak jsem normálně chcal smíchy. Já jsem vždycky došel do té koupelny k tomu koši s prádlem, odložil jsem tam zase svoje pochcený tepláky a mamka stála ve dveřích a říká, další Double Vlog Power, co? Víceméně tyhle videa byly o tom, že oni se sešli, měli za úkol probrat nějaký téma a 70% času z toho videa se tomu tématu absolutně nevěnovali. A v tom to bylo tak strašně krásný. Jo. Teďka schodil sbírku plechovek. Teďka přišel ten Dušanův smích. A teď se tam objeví. A čumte, jak bude vypadat Dušan? Čumte, jak bude vypadat Dušan? To je on! Duklok dorazil na scénu. Úplně stydlivý cápeček. Viděl tu kameru, tak si hned začal schovávat v obličeji, udělal a šel pryč. Co mě ale neskutečně mrzí a neskutečně seré, upřímně, teďka si tady vyleju srdíčko. Já jakožto člověk, který Goga sledoval roky, miloval jeho tvorbu a v podstatě na ní i vyrostl. Mimochodem, teďka mě napadlo, mohli bychom do těchto videí vždycky takhle ke konci dát nějakou moji osobní zkušenost s těma tvůrcema. Protože se spoustou youtuberů z české scény jsem se už potkal, kecal, anebo jsem za nima běhal jako fanoušek. Ať už to bylo jakkoliv. Konkrétně s Gogem jsem se teda nikdy nepotkal na kolegiální úrovni, že bychom třeba spolu byli někde na akci a bylo by to jako, chápeš. YouTuber s YouTuberem. Ale na YouTuberingu 2016 mi regulárně splnil můj dětský sen, když jsem mu namířil svůj mobil takhle před ksicht a říkám Gogo, ukonči nám video. Gogo, ukonči video. A on to actually udělal, kámo. Dík. Tak tímhle u mě má Gogo 100 bonusových bodů. Kdyby se k němu tohle video čirou náhodou dostalo, Gogo, díky. Za co ale teďka půlku bonusových bodů strhnu, je to, co udělal se svým YouTube kanálem. Já vím, já bych neměl judgeovat, já k YouTubeové tvorbě jsem nepřistupoval úplně nejlíp v posledních letech, ale u Goga to prostě vypadá už třeba poslední 2 až 3 roky, takže vlastně končí, což nekončí, ale kdyby končil, tak by to třeba mohl zakončit nějak normálně, ale místo toho prostě se u Goga objevují už dlouho, už opravdu téměř ty 2 roky. Mimochodem, tohle z toho je třeba perfektní návod, jak si úplně zničit YouTube kanál. Prostě vydat 6, tady dokonce 7 sponzorovaných videí, který mají takovýhle úplně nevkusný náhleďák a ještě takhle úplně zničí tu page, protože to je první věc, kterou člověk uvidí, když se zamíří na tenhle kanál. Tak nejenom, že tady pak vycházely úplně strašně random uploady jeden za druhým, ale ještě půlka z nich jsou prostě jenom reklamy. Takže je to prostě takový, že OK, mám tady platformu, tak ji teda využiju. A já chápu, že se teďka věnuje jiným platformám a že pracuje na jiných projektech a že tohle už je prostě jenom pro ně takovej, opravdu jenom taková side věcička, taková jako součást minulosti, ale myslím si, že se k tomu mohl postavit po těch letech vůči všem fanouškům o dost líp. Takže to je jenom taková věc, která mě mrzí. No a když se podíváme takhle úplně finálně na statistiky, tak v současné chvíli opravdu necelých 1 800 000 odběratelů. No a za poslední měsíc odběratele se mu absolutně nehybli, což znamená stagnuje to, jo, někdo přihlásí, někdo odhlásí. No a 300 000 zhlédnutí za celých posledních 30 dní. Je to prostě škoda. Myslím si, že se k tomu mohl postavit Gogo trošičku víc na styl Jirky Krále. Ale to už zase moc odbočuju, to už jde úplně mimo mojí kompetenci. Já se totiž specializuju na historii a ne na současnost. Takže tohle je z dnešního IVPčka všechno. Já jsem byl Jenda. Pokud se pod tímhle videem sejde třeba 2000 lajků, tak to bude naprosto perfektní. Přihlašte mi prosím odběr, ať vám neunikne žádný nový video, jak už z IVPčka nebo z ostatních sérií, které jsou na kanále, protože jich je teďka víc a víc. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Poroučím se. A čau.